Tak teďka ho vidíme na dráze Šimikráč do metrů do soutěžního místa Týnce Uhoražďovic. Toto je velice úspěšné družstvo, již několikrát se probojovalo do okresní soutěže. Pravidelně dlouhá řada vítězství výbor. A uvidíme tedy, v jakém světle se nám závodníci předvedou tady u nás teď ve Velkém Boru. Výborně! Pojď! Zaber, pojď! Kam jde trenéra? Kam jde trenéra? Kam jde trenéra? Kam jde trenéra?